Ahoj, tady je Lucka z English Day a my jsme na srpnovém kurzu v Novém Drahově a stihla jsem chytnout ještě Haničku, než jedeme domů. A já bych byla hrozně ráda, kdyby s náma sdílela svůj příběh o angličtině. Děkuju. No, tady všechno to vlastně souvisí s tím mým příběhem o angličtině. Měla jsem úplně základní kurz, když jsem byla malá holka, to jsem dávno všechno zapomněla. A když byl covid, tak jsem se prostě rozhodla a už to nevzdat, konečně se naučit anglicky. A dařilo se sama online a chtěla jsem to moje úsilí nějak jako zakončit nějakým opravdu intenzivním kurzem. Řekla jsem to o tom své dceři, protože ona sama umí mluvit 3 jazyky. A tak mi říkala, mami, já ti pomůžu vybrat kurz, ale musí to být určitě s rodilým mluvčím. No a vybrala English Day a tak jsem tady a jsem tomu strašně ráda, protože budu odjíždět velmi obohacená zkušeností, kdy můžete potkat najednou 15 rodilých mluvčí, protože každý mluví jinak a dává vám to opravdu velkou zkušenost odlišit každý, jak mluví, abyste. Takže moc díky English Day. Bylo to super. Děkuju.